Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy nebo duchové skrtí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! Mám pocit, že to bude Demon Crew, alebo nejaký, že pravdě. Já, že bychom si tipli už posledná hra. Si poďme tipnúť, či trafíme. Podľa mňa to budú twinsky tentokrát. Ešte posledná hra. Však lebo vampír vravo, že ide posledná. Jaj. Tak podľa mňa sú to twinsky. Curse. Ježiš, toto je tež moja mapa. To je tež ľubý zlišný na tejto. Lebo to nevím, kam se má schovat. No. Ale jste hnedka tady? Tady vůbec. Taká malá. Tu nepřehlednu. Tady jsou pojistky. No. Ne, skřínka není. Karty nejsou. Takže buď bude hexagon, Ouija, a nebo panenka. Mohl by být už konečně ten pentagram. Panenka. Ajaj. Škoda. Give us sign. Kost máte už teda? Pojistky asi nejsou v garáži, co? Jsou. Jsou? Jo, jsou. Zaplý. Jsou. Super. Give us a sign. Ježíš, tam bude někde dole. Není. Že by sklep? Není. Tu jsme dvaja. Já mám taky pocit, že bude dole. Ne, to by to byly aspoň nižší teploty jako 10 stupňů. Tu pod 10 stupňů nebylo. Give us a sign. Ne, dole se schovat nedá. Give us a sign. Pojedeme potom Minecraft. Chceš hrať Minecraft? Podľa mňa je v tejto kúpeľni. Sú tu 3 stupne. 1 stupeň. Skúste túto, skúste toto kodo. Pozerám tu orby, ale nevidím tu orby. To je jediná malá kúpeľnička. Jo. Je tu. Áno. Jo, je tu. OK. Dotko sa dveří? Aha, otisky. Máme otisky, OK. Ináč s týmto teplomerom je to celkom easy. Ale minusové to nemám. Mám tu 0,7 stupňa, 1 stupeň, 0,3 stupňa. Isk. A môj jokaj zmizel. Asi aj twinsky, lebo teploty tu nie sú. Beriem bocky. 0,2 stupňa do marhy, minus nech dá. Nedá, proste nedá, minusové teploty to dnes, tentokrát nie sú. Podržím vám to. Ja, ďakujem. Ale iný otisk. Jo, zmenil ho. Zmenil otisk. How old are you? What's your čo to znamená? Že je nasrté možno. Can you tell me, can you write something? Jo, to on by tě chtěl zabít, to tom ani neuvažuji, že by ne. OK, teploty můžete asi vyškrtnout, keď tak to tu nechám ještě. Trojka. Máte UV světlo? Jo, tam někde leželo. OK, tak dávám solo. Druhý foťák. Are you here? What's your name? Som tu. Dávam soul, tak si to čekujte. Nemůže být ani v raid, ani rage, ale můžeme z toho už dělat krásné fotky. Už dupnu, ale nejsou nic vidět. Mělo by. Dajte docky preč tady, aby to nebylo. Počkej, tu zase nejte ploty nahodu. Toto v srede. 5, EMF-ko. Myling, Obake, Goreo, Jin.
A když do toho dupnu bylo slyšet, že chodí a nevíte ano. Nic? Je na fotce něco? Ukaž. A ten někdo tepuje. Kroky, na fotce jsou kroky. Tak jsou blbě vidět. Koukej, zase prošel a zase nešlo nic. A tady není na fotce. Nič? Zase prošel nic, tady není vidět nic zeleného. Ok, tak lieta potom. Ale jo, někde tam krky jsou. Už jsou konečně vidět. A další stopa, hore. Dobrý, a co tam je poslední? Máme jednu fotku. Bohužel jednu fotku to neuznalo. Mrcha. Zkuste knížku tam dať. Tam je knížka už? Sad, může freezing, může spirit box, nemůže orb. Ano, dots, ano. Dots, orb, psaní, freeze. Prchujem se. Best sign. Tohle už je použitý. Dáme tam svíčku, či instantně nezautočí. What's your name? How old are you? Crucifix, svědek a pod 25. What's your name? Tell me. Can you write something? Why are you here? 25 se dá. Why are you here? What's your name? Then tell me, why are you here? Docky to už nemůže být, čak? Můžu, to, ale tak na Goria... Doc orb, psaní. Gorio musí být. Jsme tady na Goria musíme pryč, ale... Are you Gorio? Tell me. Tell me. Write something. Write me. Are you here? Kill me. Scare me. Furt křížik, já nevím už. Tady byla kamera. Natočila na docky. Tak co vidíš i na ty druhý. Ok, jdem ven, pojďte ven. Počkej, dám tam ještě kameru. Jo, však je. Pojďte ven. A dívej se na ty docky teďka, jestli to není Gorio. Ok, hneď idem len ešte jedna vec tam a idem do docky. Aha. Takhle ji tam nedávej, takhle už vidíme. Kokos, dobré. Spíš ji dej z kuchyně, jakoby směrem na to. Tak to z kuchyně. Piling, píče, frizničin. A ještě mám z kuchyně, jak tak. Orb. Orb tam nebyl, že? Ne. Nebyl vidět. Jo, bakra. Máte tam tři kamery. Jo, doc. Je to doc? Je to Gorio. Paráda. Super, takže... Crucifix, 25% a přítomnost ducha. Co ještě treba spravit? No, my nemáme nič spravené, more. Pod 25, přítomnost ducha. Mhm. Dobre, krucifix berem. Tam sú? Nie sú už tu? Sú tam oba, jo. Labe na nie. Chodí tak dobre. Tam ešte. Takový speedovací duch. Že, z tých chodby to tam drandí. Prosím tě, ty jsi chtěl vidět, jak vypadají ty docky, že? Tak. Já jsem to viděl. Jo? Okay. No. Ok. Teoreticky můžeš naprovokovat ducha přes panenku, aby si ji vyfotil. To nevím, to by se moc neprovokoval ducha. No stačí, když mu vypnu vodu. Straší? Kde je? Straší. Vůbec nevím. Já jsem mu vypl vodu a... Nemá rád, chce prostě tu vodu. Tu se dá schovat nějak dobře. Na tu vonu. Kde už jde? Kdo odešel? Netuším. Give us a sign. Jsi crazy.
to ani jeden člen vašeho týmu svědkem přítomnosti ducha máme splněné. Ano, protože to blikalo. Okay. Akorát škoda, že není vyfocený, no. A ten krucifix by to chtělo, aby to začalo žrat. No ináč, to by mohlo. A stamina máme 41%, já mám 59%, to bude taky dobrý krok. Mampe, když chodí takhle odsud, musíme dát jeden krucifix mimo tu koupelnu a jeden v koupelně, nebo? Jeden dám sem a jeden gebrnu do koupelny. No vampír už nejde, ale tak my si můžeme dať chudně. Jak chceš, možná dát teda. Tak Jažak zatal vít. Teče. Žer ten krucifix. Svíčky mu tu svítí. Svíčky. Tu to bolo dáke toto. A tu to hýbe dverami. A to si, kto je tu za dvora? Ty žebrak. Hnusný. Ja ti ma, ty si dáčo, má tu fajnovú rýt. Dík. Naríť mi zase kuka. Poďte ho. Nemám foťák. Mám ho. Super. Nádej si nesu foťák. Na zemi. Je. Teď jsem přes něj prošel. Tady za linkou, tady za linkou malý děcko. Už jsem po něm přešel, co? A jsme v prdeli. Ne, nech mě, nech mě, nech mě. Utekaj od toho do piče. Kdo je mrtvý? Jojo. Aha, kdo je mrtvý? Ach jo. Bajlo. Já jsem vás zbadal, všetci jsme byli tam do piče, to byla lotéria jinak, po kom pojde. Jsem když tak u auta, ale to je jedno. Nejsou fotky, no. No nič, tak asi můžeme jít. Že... Ten krucifix se mu nelíbí, co? Já jsem mu nelíbím. Ten krucifix nechce žrať, more. No ale on se teď spavnul v kuchyni, takže máte krucifix na blbým místě, že jo? Na zdraví. Ešmejt. Na zdraví. A byl. Zase tam někde byl, šuměla vám kamera. A... Kuchyně. Super, vy už jste v autě, co? Já jsem se iba napil, neboj se, jdem naspět. Čak, ale utočíš, sám nedostaneš do vnitra. A dostaneš se smagem. No, ináč, jen zobrať smak. Ideme na vecko, hned jsem tu. Počkej, jsme splnili aj to, tak si můžem dát tabletky, však? Jo. Yeah. Smaknout? Nemusíš, s Bohem. Dlav na to, pojď, jedem. Všechno ty krížiky nech zožere, nie? A já se dělal strašně blbě s tím krucifixem, nevím, prostě to nějak nechce užrat extra. Jeden hoď to. Keď ho budeš mať. Ale můžeš se jeden hodit klidně teda, když tak do kuchyně, jestli ho sežere. Dám ho sem. A ten druhý jede. A ten je na chodbě jeden a jeden je v koupelně. Smagoval si to? Jo. A pojistky vyhodil. A? Mobil. Pakuj od mobilu. A zožral mi ho. Zožral mi ho v ruke. No vidíš. No vidíš, a ty si chcel odísť, more vampír. Neser ma. Taký si. Digi, digi. Tak to je asi tím, že byl smagnutý. A že z okolo něho prošel, tak si kousl, no. Nejspíš. No, nakrmil jsem ho železo. Nakrmil, no. Dobrý, tak jedem. No, počkej. Či mám odkliknout, ten nevím. Kost, vůdu, otisky, otisky, kroky, kroky, třikrát otisky.
Třikrát kroky duch. Gurio, jedem. Tak. Sežral. Nice. Celkom v pohodě hra. Oh. Rest in peace, Milo. Dneska jsou volá ty slabý ty duchy. Ty duchově. 270. No jo. Jo, dobré. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko s vámi líbilo a naviděnou u dalšího videa.